Ahoj, Mára z Bikestoku, zdravím vás u nového videa. Dneska bych se chtěl podívat na Rock Machine Crossride E500. Toto crossové elektrokolo je určený pro nadšence, ať už sportovce nebo turisty, kteří rádi jezdí po horách nebo po cyklostezce. Motor Shimano Steps E6100 se vyznačuje kroutícím momentem 50 nebo 60 Nm podle nastaveného režimu. A co se týče baterie, tak motor dostává energii od baterie Shimano s kapacitou 418 Wh. Může se vám zdát, že kapacita je spíš z těch nižších hodnot, nicméně díky efektivitě motoru Shimano docílíte i dojezdů jako konkurenčních výrobců, například z větší baterií. Co se týče dojezdů, počítejte okolo 100 až 120 km, záleží samozřejmě na profilu tratě a stupni do pomoci podle toho, který si zařadíte. Díky použití menší kapacity baterie a semi-integrace dostáváte elektrický kolo s velmi, velmi příjemnou váhou ve své kategorii. V tomhle případě se bavíme o nějakých 20 až 21 kg toho celku ve velikosti M. Ovládání kola je velmi jednoduché. Slouží k tomu kompaktní ovladač a velký přehledný displej. Tento model má velmi pohodlnou geometrii. Díky vstřímenému posedu tolik nezatěžujete krční páteř. Co se týče geometrie kola a rámu jako takového, vyznačuje se stejnou délkou zadní stavby, jako jsou klasická nemotorová kola. Je zde použit kratší představec a malinko širší řídítka. Pojďme si to trochu shrnout. Rock Machine Crossride E500 je ideálním parťákem na vaše výlety do přírody, do hor, do lehkého terénu, po cyklostezce, v podstatě kamkoliv. Můžete s ním jezdit do práce, díky tomu, že na ní namontujete jakýkoliv doplněk, nosič, platníky, cokoliv. Pokud chcete o něm něco vědět víc, klidně se stavte k nám na prodejnu do České Třebové. Rádi se vám povinujeme a můžete si tenhle ten model prohlídnout fyzicky a reálu. Díky, čau.